nazdar přátelé, jelikož jsme golem garáže, sobota večer, asi 6:30 nebo kolik, a my se nudíme, tak si jdeme tady na polu vyměnit tyhle ty stavitelné tlumiče a uvidíme, jak nízko se s tady tím autem dostaneme. Pak vyměníme kola a jak se říká, kola dělají auto, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Jsem na to sám zvědavý. No a taky doufám, že video bude pro vás lepší, jelikož jsem si koupil nový telefon, iPhone, prosím pěkně. Ten telefon mě zatím jenom sere, takže doufám, že aspoň to video bude dobrý. No nic, do skeců a my se jdeme na to pustit. Here we go. Money, money, making crap for money, money, and money, money. Takže přátelé, tady tlumič je venku na 3 šroubech, jo. Než tady ta kravina, ale co když chcete vyndat tlumič, tak musíte vyndat celou těřici. No, možná se najde nějaký frajer, co tady bude teďka piskovat, že se to dá normálně vyndat, ale nedá. Protože jsme to teďka zkoušeli, to byl prioritní plán vyměnit tlumiče na tady tom. Ale bohužel. Takže jsme vyměnili tlumiče aspoň tady. No. Tak co říkáš, Pavle, na nový tlumiče? No tak padají do krásně. No? OK, takže 3 šroby jsou zase dotažený. Proč ten iPhone, vole, nezaostřuje? Pavle, tam kam chci. Podvozek máme na místě a teď to jdeme spustit. Tak přátelé, jdeme spouštět. No. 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 Já to bude dolů. Ty vole. Ty děláš prdel, ne? Ty kokos. A to jsou tam 13. Ty vole, no tak přátelé, takhle to vypadá. Jo, máme trošku vyfouky kolo, to si nevšimejte. Ale takhle to vypadá na 13. Tady pro porovnání z druhé strany, jo. Jak to vypadá normálně. Vysoký jak koza. A to máme na maximum, ty vole. Co to může být nejvýš? Ne, nejníž. Nejvýš. Ty krávo. Járo. No. Tak to jsem na to zvědavý, kdybychom to dali úplně na maximum. Ještě, že jsem koupil ten nízkoprofilový zvědák, vole. Co říkáš na to? Udáte se do staronávky, se bych se... Jo? Jo? Jdem na to. Takže, druhý sundávání, jdeme na to. No. No. Ale to vypadá líp to auto, ne? No. No? Ty vole. A to se koukne, nějaké celkovce, to tady robíme. Ne, si. Ještě ten zadek si myslím a bude to OK. A když to pak snížíme ještě víc. A to nejde uložen. No, takže jdeme se vrhnout na ten zadek a ukážeme vám to. OK, takže zadek drží takhle pod takovým kloboučkem tady. Mělo by to být jenom na 2 šrouby. Já vám to ukážu. Tady nahoře ten klobouček, co jsem ukázal, a tady druhý. Dole. A to je všechno. Předek byl na 3 vlastně. 1, 2 a nahoře 3. A je to. Takže teď si uděláme ten zadek a je to hotový. OK, takže my to tady na obou stranách máme dolů, ještě tady, tam. A je to hotové, ještě tady máme hotové. No, nezapomeňte si samozřejmě tam dát takovýhle dorazy, co jsou tady na tom, tady to jde krásně dolů z toho, tak můžete vidět, tak.
Jenom tu tam nasadíte, ale kupte si nový. A dejte si tam nový, tak jak jsme tam dali my, samozřejmě. No a my si to jdeme nahodit na auto. Máme položenou nápravu. Takže to musíme do toto, šroubek, No, protože tady nám pak přichází výfuk. ano, přesně tak. Tady je zrádný výfuk, takže A teď můžeme zvedat. no nic, my to jdeme zvednout, tu nápravu. Tady vlastně byly jenom dvě matky, to, co jsem vám ukazoval. Tady jedna matka, pak tam přijde tady ten klobouček a druhá matka. A to je celý. Takhle to funguje tady. To je radost dělat takovýhle starý auta. Nic víc, nic míň. Tak já mu jdu pomoct a pak vám to natočím, když to bude. OK, jak můžete vidět, jsme to asi trošku přehnali, protože když jsme to zvedali, tak to bylo asi tak 5 cm nad zemí a teď je to tak, nevím, 20. Možná, 15, no nevím. Každopádně je to dost, no. Takže uvidíme. No, já dolů. No, No, pouštěj. No, bojím se o tady ten hever, jestli z toho vůbec vyjde ven. A jsme v kopci, tak snad jo. Jo. Dobrý. Že jedno je. Teď to druhý. Ty vole, však to stojí celý ve vzduchu, hej, ten předek, hej. Ty vole. No. No. Myslím si, že krása stříná nádheru. Akorát vyměnit ty kola a bude to OK. No, co myslíte? Já si myslím, že jo. Takže dámy a pánové, jak jste viděli, my máme teda hotovo. Možná kratší videjko trošku. A teď vám ukážu, jak to dopadlo s vjezdem do garáže. Trošku to tady nedáváme. Ale jinak dobrý. Jenom to škrtá podlahu tady o to. Ale desky to zachraňují. Takže my dva se s váma loučíme a tímhle končíme tohle video. Jak to vypadá? Frajersky. Takže jo, vidíme se příště, takže nezapomeň odebírat, lajkovat a komentovat. Teďka to bylo takový trošku narychlo video, protože nemáme moc času pracovně a takhle a já odjíždím, takže pak budou videa třeba za týden. Takže čau.